Krásné ráno, přátelé, já vás vítám u čtvrtého, ano, čtvrtého souhrnu týdne. Jsem hrozně rád, že to zvládám takhle držet, ani jsem to nečekal a snad mi to vydrží, já doufám, že jo. Pustíme se do toho, protože to má být samozřejmě kratoučký, jenom si tady shrneme videa za poslední týden a jdeme rovnou na to. V sobotu, to znamená s minulým souhrnem týdne, tak ještě v sobotu potom bylo video ze hry Worms Ultimate Mayhem. Je to hra, ke který jsme se vrátili po více jak 6 letech, to znamená ano, natáčeli jsme to ještě na GMSácích, tak jsme se po více jak 6 letech k týhle z té hře vrátili a byla to ohromná sranda, takže vám to můžu jen a jen doporučit, protože byla to krásná změna oproti těm klasickým Armageddon, případně Reloaded Wormsíkům, který jsme hrávali mnohem a mnohem více. V neděli a v pondělí žádné video nebylo, v úterý bylo video z wreckfestu, z vašich oblíbených wreckfestů, bylo to klasický wreckfestácký video, na který jste prostě zvyklí, to znamená já, Lukáš, prostě všechno, co máte rádi, loppingy, derbíčka, myslím si, že tam bylo všechno, doufám, že jsem teďko nelžu a že tyhle věci tam fakt bylo, ale myslím si, že jo. Ve středu pak bylo nový video z Raftu, což je hra, se kterou jsem začínal zde na Kulichovi. Před 4 lety to byla první hra, kterou jsem zde na Kulichovi začal točit, nebo bylo to první video, který zde vzniklo pro Kulicha. Je to open world, nebo spíš open ocean survival hra, kde jsme na širém oceánu a na své nejdříve zpočátku plovoucí desce, kterou si potom v průběhu času vyšperkujeme, tak se snažíme přežít. Je to super, je to zábavný, baví mě to, mám už natočený další díl, takže určitě v tom nějakou formou ještě budu pokračovat. Nevím jak dlouho, nevím jestli to nějakou formou dohrajem, pokud to vůbec jde, já jsem si to ani nezjišťoval, ale bylo hezký se do toho znovu ponořit, ať je to tematický, tak ponořit, že jo, když je tam všude voda. Haha, Martě, ty jsi tak vtipný člověk. No, do čeho jsem se taky ponořil po několika letech je turmoil, neboli ropa, jo, ponořil jsem se do ropy a bylo to super, jako vymatlat se v barelu plného ropy je úplně úžasný zážitek, ale co je ještě lepší zážitek je hraní turmoilu, kde to máte hezky s čistou to ty domova vašeho pokojíčku, pokud tam nemáte svinčík samozřejmě, což může být, ale kde to máte z relativní čistoty, teda těžíte ropu, je to opět hra, kterou jsem natáčel dávno, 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 tady to bylo dokonce ještě na GMSácích a musím říct, že jsem si ji opět zase hrozně užíval, na Kulichově jsem ji natáčel taky, taky to byla jedna z prvních her, kterou jsem tady natáčel, takže je to takový návrat do počátku Kulicha, takže můžu doporučit opět, stejně jako v případě Raftu už mám natočený další video, takže v tom určitě budu pokračovat. To, jak moc v tom budu pokračovat, záleží hlavně na vás, jak se vám to bude líbit. Dostáváme se k pátku a pátek byl teda nabitej. Byli Wormsíci, opět Wormsíci, ale ne teďko Ultimate Mayhem, ale ty naše klasický armagedoňácký. Video, který má přes 50 minut, to znamená, že jsem to ohodnotil jako speciálek, to znamená nad 45 minut. A byla to sranda, byla to větší sranda asi než obvykle, protože jsme si tam přidali i počítač čem ovládaný hráče a má to hnedka takový jiný rozměr. My už jsme to takhle hráli, ale potom jsme to zase takhle nehráli a bylo krásný se k tomu vrátit, protože když je tam těch červů hodně, tak sice nehrajeme každé kolo, jakože nikdo z nás s Lukášem, takže se aspoň můžeme trošku oddychnout, ale je tam potom mnohem víc výbuchů a všeho tohohle. Ale člověk se musí trošku víc snažit a já jsem se snažil, takže doufám, že si to užijete. A ještě, co bylo v pátek, tak byl hororový pátek samozřejmě. Snažím se to držet, co nejvíc to jde. Pokračovali jsme ve hře Nightmare of Decay, kterou jsme započali ten minulý pátek a dokonce jsme pokračovali tak moc úspěšně, že jsem jí dohrál. Nedohrál jsem jí se všemi možnými věcmi, které se tam určitě dají získat. Dokonce to odemklo nějaký nový módy, možná se k té hře někdy vrátím, to nechci teďko slibovat, ale musím říct, že je to extrémně úžasná survival hororová, lehce hororová hra, kterou vám můžu jen a jen doporučit, protože ta cena je úplně krásná. Já jsem to dohrál za 2 hodiny 39 minut, pokud si dobře pamatuju, a musím říct, že to za to zatraceně stálo. A doufám, že jste si to taky užili se mnou. Tak, tohle byl čtvrtý souhrn týdne.
čtvrtý souhrn týdne. To je krásný, prostě už vlastně měsíc, to je prostě úplně úžasný. Doufám, že to pro vás bylo užitečné, že jste se třeba díky tomuhle tomu, nebo že se díky tomuhle tomu podíváte na některé videa, které jste třeba případně minuli, nebo jste si říkali, to by mě možná nebavilo a já jsem vám změnil váš názor, doufám, že ano. A budu se těšit u dalších normálních videí, dneska bude určitě video, takže očekávejte a prohlížejte své odběry. A ode mě dneska všechno, mějte krásný vstávání, krásný začátek víkendu a budu se těšit příští týden u spousty dalších videí. Tak jo, ahoj! We'll be right back.